Ahoj, já vás zdravím, je sobota a vy určitě už zase nevíte, co máte vařit. Já jsem se zaměřil teď zase na zdravější stravu a dnes mám pro vás salát z červené řepy. Bude to odlehčený salát, do kterého budete potřebovat pouze pár ingrediencí. Bílý nízkotučný jogurt, sušený česnek, cibuli, kterou si spaříte, protože spařená cibule nepodléhá tak rychle zkáze a vydrží vám déle čerstvá a nekvasí. Takže nakrájíte si cibulku na kostičky, potom ji dáte do cedníku, přelijete ji horkou převařenou vodou a potom ji necháte procedit. Zamícháte to s jogurtem, nastrouháme si 3 vařené velké červené řepy, dáme tam tu cibulku, jogurt na odlehčení, 1 lžíci olivového oleje, jednu lžičku himalajské soli a pak použijeme ještě medvědí česnek. Ten tomu dodá takový punc, takovou dobrou chuť. Takže teď mám pro vás zdravý recept. A co k tomu? Můžete ho jíst samotný, můžete si ho dát třeba k bramborám, když děláte rybu nebo nějaké maso, ale můžete si opéct i bagetku někde na grilu nebo venku. Bude brzo už hezky. Tenhle týden to ještě nevypadá, ale můžete si udělat nějaké topinky nebo něco na grilu a vypadá to krásně, víte. Kdo chce majonézu, můžete dát i majonézu. Já preferuju tu domácí. Majonéza není nic nezdravého. Když máte kvalitní vejce, čici hořčice a kvalitní řepkový olej, na tom přece není nic nezdravého. Takže majonézu si můžete taky dopřávat. Červená řepa je chutná a doplní nám vitamíny.